Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Já vás vítám u vůbec prvního rozhovoru s fotografem v rámci akce Fotoškoda Week. Naším dnešním hostem je Jakub Frey, ambasador značky Canon, fotograf extrémních sportů, ale nejenom extrémních sportů, ale i korporátní fotografie, fotografie motorek a aut. Ahoj Jakube, řekni nám něco o sobě, představ se divákům, který tě třeba neznají. No, tak to bude zřejmě většina. Co bych pověděl? Můžu začít tím, co vlastně teda dělám. Opravdu. Začnu tím, kde jsem vlastně začal. Začal jsem u sportu, který jsem sám dělal. Tím pádem automaticky mě to vtáhlo i při focení, na focení sportu. Tím jsem pokračoval mnoho let a prolíná se to až doteď. Mezitím jsem i natáčel, stříhal, vybíral jsem si cestu a postupně se to samozřejmě přibývaly nějaké další témata na focení. Dřív jsem se trošku třeba vyhybal portrétům, dneska naopak portréty dělám hodně. Auta, motorky, že už to nejsou jenom sporty v horách, kola, lyže, snowboardy. Hodně příroda, nějaký zvířata, ale samozřejmě mám něco, na co se zaměřuju a takový ty další věci jsou takový, třeba mě baví, takže proto se jim věnuju i dál, ale jakoby do nějakého, když si sestavuji nějaký portfolio samozřejmě, tak do toho vkládám to, co bych chtěl, nějaký zakázky, které by mě bavily, takže hodně se to v dnešní době, jakých už posledních pár let, věnuje těm autům a motorkám. To je takový gro mojí práce teď. V rámci vlastně tady k tomu se ještě určitě dostaneme, protože to je taky velmi, velmi zajímavý projekt, který je vlastně z posledních let. Ale ten začátek, tam vlastně tvoje pozadí je ve sportu, v lyžování a ten zlom. Doslova vlastně jsem v nějakém rozhovoru čet, že nastal, když jsi si zlomil ruku, bylo to při lyžování? To bylo na kolech. Downhill. Od jakživa jsme jezdili s kamarádama v Brdech na kolech, samozřejmě jako malí děti, a byly to vlastně potom postupně začátky i v Čechách nějakého downhillu a tady těch sportů, které byly opravdu, jako, když se srovnám s dneškem, co se týče vybavení, jak oblečení a chráničů, tak samozřejmě těch kol, které neměly v začátku vůbec žádný tlumení. Takový ty V-čkový brzdy, bylo to příšerný, takový velký rámy, no. Počkej, co to bylo za rok? To bylo takových 95. Ty krása. Až nějak třeba 2000, kdy jsme jako se účastnili závodu, ale ne jako profíci, jsme měli takovou partičku, kde jsme byli už jako skoro od školky, tak Byla to opravdu jenom radost. No ale strašně jsme se u toho rozbíjeli, samozřejmě. Jasně, no. Takže zkoušeli jsme, bylo nám 15, 16, 17, zkoušeli jsme všechno možné, co jsme viděli v časopisech a ve videích. To samozřejmě bylo neuvěřitelné výkony a to nás pochopitelně lákalo, no, ale natrénováno jsme na to neměli. No ale zkoušeli jsme to, no. Vůle byla veliká, ale přes ty kosti to nešlo hod. Hele, vůbec tato doba, já teda nejsem úplně zběhlej přesně v těch letopočtech, ale tohle to bylo někdy, když přicházely jako první nějaký jako zajímavější digitální zrcadlovky, ne? Někdy kolem roku. Nebo na co jsi vůbec fotil na začátku, jak jsi to vůbec pojal? A no právě, tak když jsem se takhle, já jsem fotil už na základce, ale na takový ty kompaktíky s tím filmem, jak tam vlastně nešlo nastavit prakticky nic. Sluníčko nebo portrét maximálně. A film je příšerný. Vlastně jsem tomu vůbec nerozuměl. Dával jsem tam, co mi přišlo pod ruku. Většinou jsme to měli v šuplíku několik let. A pak jsem objevil po babičce starý přístroje, tak to už bylo zajímavější. To byl nějaký Rolleiflex a Kodak, starý takový ty s tím šachtovým hledáčkem a prostě středoformát a takový vyklápěcí. To byly nádherný stroje a tam mě začalo v tu chvíli jako bavit vlastně ta technika. A postupně pak jsme jezdili na těch kole hodně a
když jsme se zranili, tak jsme vždycky měli třeba svou nějaký foťáček, ale vůbec nešlo o to focení pořádně. Nebo na výletech různých, no. A pořád to byly takovýhle kompaktíky většinou. A pak jsem si zlomil jednou ruku, jak v takovým nějakým zrovna rozhodí po maturitě, když jsem si říkal, co do toho jako opřed můžu trénovat konečně jakoby pořádně a tak. A hned jsem si zlomil ruku. A ještě nějak takovou, tak jako blbě, že to hrozně dlouho srůstalo. Ale s klukama jsem jezdil dál a fotil jsem samozřejmě. No, začalo mi to bavit nějak mezi tím ještě víc. A bavily mě vždycky i hory, takže se to přesunulo i do hor. Ale s tím se samozřejmě, s čím jsem častěji fotil a i v těch horších podmínkách, tak se samozřejmě zvedaly nároky i na tu techniku. A samozřejmě jsem chtěl, najednou jsem chtěl vyfotit sekvenci samozřejmě. Pochopit, já jsem viděl, že fotí všichni sekvence. Samozřejmě s tím vybavením jako nešlo absolutně. No a tak toto. A samozřejmě první foťák byl na film. Klasická zrcadlovka, nějaká z takových těch jakoby začátečnických řad. To jsem si pořídil za brigádu ve Švýcarsku v Alpách. Já jsem sbíral jahody měsíc. A to jsem fotil na film ještě tak jakoby, já nevím, 10 let určitě. Ono už potom některý lidi začínali přecházet na ty digitály, ale mě to jako drželo pořád ten film, bavilo mě to, měl jsem to rád a fotil jsem v té době hlavně na horách v zimě. A ne, že bych fotil jenom v zimě, ale tu zimu jsme vyhledávali i v létě, takže jsem byl fakticky celý rok na horách, na sněhu. A byli jsme ve volném terénu většinou, takže mě k tomu ten film jako víc seděl. Jako mě, bavilo mě to celý ten proces s tím spojený, když jsme jeli někam na několik týdnů, tak měl jsem s sebou 50 filmů. Nevěděl jsem, co s tím provedou rentgeny a podobně. Měl jsem samozřejmě různý pitlíky na to, takový ty speciální, ale ne, vždycky to pomohlo, nebo to někdo otevřel někde, no. Nebo se to ztratilo samozřejmě. A po tom měsíci nebo těch pár týdnech jsem už ani netušil, jsem to pak prohlížel, jsme to vyvolali, tak jsem vůbec nevěděl, co jsme tam fotili před tím měsícem. No, to bylo krásný, ale samozřejmě byl velký tlak na ty digitály, no. Takže když jsem chtěl fotit a stál za to peníze, tak pochopitelně ty firmy nebo časopisy chtěli mít hned a odpadal ten proces s těma skenerama šílený, to bylo vždycky hrozný a poměrně drahý. No. Tady to vlastně se zdá, nebo je to samozřejmě strašně dlouho, ale dneska prostě pořád seš ambasador Canonu, to člověk neudělá jen tak. Kdy byly první takové jako kroky do toho, že si prostě začal jako tvořit nějakou serióznější nebo lepší tvorbu? No, já jsem teda začal fotit. Bavilo mě to, pak jsem fotil víc a víc, pořád, protože mě to bavilo a neměl jsem za to žádné peníze. A hlavně jsem mohl být u těch sportů a i je sám dělat. Mezitím jsem se seznámil samozřejmě s nějakýma lidma, kteří nějakým způsobem byli schopni ty fotky použít, ať už jezdci, nebo jejich sponzoři, nebo časopis nějaký podobně. Měl jsem kamarády, kteří udělali Freeride.cz online magazín, kde byla snowboardová a bajková sekce. Tam jsme se domluvili, že jsem se k tomu přidal jakoby s lyžařskou sekcí, protože jsem hlavně lyžoval. A takže jsem několik let dělal tady tu práci vlastně redaktorskou, že jsme dělali rozhovory, jezdili jsme na výlety, fotili jsme, vyráběli jsme, přitom psali jsme texty, přitom vznikla i potřeba natáčení, aby to bylo zajímavější zase pro ty naše sítě. A jsem se ztratil. Jak zněla otázka? No, kdy jsi se vůbec dostal k takový serióznější tvorbě? To znamená, fungoval jsi v tom Freeridu. Já jsem četl, že jsi tam fungoval celkem 7 let. To už je jako hezká... Přibližně. Už je hezká řádka let. Nicméně, tam začaly i ty videa a tím jsem zjistil, že mě baví vlastně i ty videa a i to stříhání následný, že vzniká zase taková jako komplexnější věc. Že ta fotka je taková, známe to, klasika, uděláte fotku, někam jí dáš, někdo se na to podívá a zmizí. A to video, to tak, ať už ten proces té výroby, tak toho zpracování i toho
následného promítání může být jako takový jako dlouhodobější záležitost. A to je, to mě bavilo. Nicméně bylo to zase peklo, co se týče vybavení a ať už natáčení nebo to zpracování, ta postprodukce. Protože samozřejmě počítače, že, kamera, teď to bylo na kazetky ještě. Krása. Ta obrazová, no a to byl takový největší jako problém pro mě, ta kvalita versus ten film z té zrcadlovky versus to mini DV, ta kazetka, to bylo strašný. No ale zároveň nebylo možné tahat sebou nějakou větší kameru, nebo i na to nebyly peníze samozřejmě jako kvalitnější. A, no a zase bylo pro nás důležitý být v tom volném terénu a pohybovat se tam nějak svěžně a bezpečně a hlavně jsme jezdili, to bylo jako zásadní. No a právě tohle to se trošku měnilo, že jsem viděl tu potřebu jakoby asi přirozeně dělat to líp trošku. A ještě se teda mezi tím myhnuli na pár let ty různý televize kvůli tomu natáčení a nějaký dokumenty jsme udělali o sportech teda samozřejmě. Jeden byl o base jumpingu, jeden byl o heliskingu na Ljašce. A no ale to ještě, jestli ti můžu skočit do řeči, u toho tě zastavím. Já jsem si to poměrně, nebo samozřejmě děláš nějaký research, teďko, já jsem se koukal na ten dokument Aljaška v Prašanu. To byla na tu dobu, samozřejmě nějaký, vznikalo to v roce 2010, tuším. Ven jsem viděl ty následky, že potom šly nějaký trailery a tak dále, potom to jako šlo ven. No a jec v roce, nebo i v, jako vlastně i v dnešní době, jako kdo z nás se podíval na Aljašku, kdo z nás tam dělal jako heliskiing, jo, jako to, můžeš něco říct vůbec o tom, jako jak tohle to vzniklo a jestli to bylo prostě, že v dnešní době mi přijde, že někdo vymyslí nějaký projekt a řekne, hele, teďko to potřebuji zproduktovat, teďko je ten správný čas, pojďme, příprava strašně narychlo, víš co všechno, samozřejmě chceme ten nejlepší obsah, který z toho můžeme vytáhnout. Ale v roce 2010, jako, jaký to bylo? Jak se tam dostali? No, bylo to takový zajímavý v tom, že moje žena tam během vejšky jezdila každý rok pracovat do Sevardu. Takže mi to hrozně chtěla ukázat, že jak je to tam nádherný. A samozřejmě já jsem tam taky chtěl jet. Já jsem vždycky spíš si teda přál tam podívat na tu zimu, na ty hory, samozřejmě zasněžený. Ta moje žena zase chtěla tam jet spíš v létě, a tak ona teda taky hodně lyžuje, takže tomu by se taky nebránila. Nicméně, jel jsem tam s jejím bráchou místo s mojí ženou, jel jsem tam ještě s Tomášem Krausem a Martinem Černíkem a Michalem Novotným, díky kterým to vzniklo. Takže tyhle ty kluci se domluvili a se svýma sponzorama, že to prostě je možný zrealizovat zrovna a oslovili s tím mě, což samozřejmě jsem jim dodnes za to velmi vděčný, protože si mohli vybrat spoustu samozřejmě různých lidí a asi tomu nahrálo to, že jsem fotil i točil zároveň, což je samozřejmě takový jakoby nešvar, ale zároveň pro tuhle tu akci, že nebylo možné tam brát víc lidí, který jeden natáčí, jeden fotí, třetí dáme to, čtvrtý dáme to, zvuk do toho, no. Tak to byla asi jedna z mála výhod, co může nabídnout, když někdo dělá víc věcí zároveň, že jsem se tam díky tomu dostal asi. No, a bylo to úžasné, no, protože jsem fotil zrovna nějaké oblečení zimní ve Francii v horách. Zrovna jsem visel na nějakém ledopádu, ze který měl jeden snowboardista skákat do Prašanu. A v tu chvíli mi zavolal ten brácha mý ženy, jestli teda bych nejel na Ljašku, na Ljaskink, jako s nima, bydlet v karavanu asi 10 dní a s tady tou partičkou těch jezdců. No, tak to bylo takový jako hezký se o tom dozvědět, tak samozřejmě jsem byl pro hnedka. Bohužel jsem pracoval ve dvou televizích zrovna v tu chvíli na jednou a dělal jsem asi 4 pořady různý, jsem natáčel a stříhal, takže to bylo takový trochu peklo, ale samozřejmě jsem okamžitě řekl, že ano. No a bylo to ještě dobrý v tom, že jsme se takhle domluvili a za pár týdnů se už jelo, že to bylo strašně rychlý, takže to je takový, jako, že to nebylo, že bych se 3 roky na to těšil. Jasně, se, ale obrovský že plánování. Člověk dozví a jede. To je úžasný. Takže najednou jsem seděl v karavanu v Anchorage a vyráželi jsme do hor. Ale to sebou určitě musí nést jako to, že
OK, nemusel si na to čekat, ale zároveň si neměl hromadu času na plánování, takže si se musel, vím, když někam jedu, tak si ještě vezmu pro jistotu tohle a pro jistotu tohle a najednou ten baťoch, co mám na zádech, má skoro prostě 15, 16 kilo, možná víc a teďko vlastně ještě si taky potřebuji říct nějaké oblečení, že jo? Jak tohle to jako to bylo strašný, to bylo strašný. To je přesně ta akce, že člověk tam a ví, že ty lidi mě tam vzali proto, abych to vytvořil to co nejvíc samozřejmě, no. A takže jedna věc je zase, co všechno si vzít sebou a co je potom reálný vůbec, že to využiju. Samozřejmě bych si vzal radši úplně všechno. Když jdu na Aljašku, tak si samozřejmě musím vzít ten středoformát na ten film. To je jasný, že jo, starý, po babičce. Jo. Když jsem jí to slíbil před kolika lety. Jasně. Samozřejmě si sebou potřebuji vzít tu kameru, samozřejmě si sebou potřebuji vzít stativ. Samozřejmě potřebuju foťák a objektivy, nabíječky, baterky. V té době začínaly GoPro, nebo začínaly už nějak, jako nevím, jednička nebo dvojka. Ale měli jsme několik těch kamer, teď to dobíjet. Teď jsme měli bydlet v karavanu, v pasu jednom, kde nebyla elektřina. Takže co s tím? To bylo prostě hrozný, no. To bylo utrpení. Jak při té přípravě, že člověk si to všechno připraví, co chce a vidí, že to je nereálný. Ještě liže, samozřejmě, tady to vybavení, všechno jakoby... Ale v roce 2010, s čím jsi tam měl natáčet? No, měl jsem sonku na ty mini DV kamerky, já už nevím, jak se to jmenovalo. Takovýhle asi takovýhle kousek to byl, takový jezevčík. V té době s tím natáčeli všichni v podstatě. Jasně. A to bylo HD, to natáčelo, to bylo maximum, co to umělo. Jasně. To už muselo být i nějaký GoPro, ne? Byly GoPro právě, ty nevím, jestli to byla už dvojka, nebo jestli to ještě, myslím, že už to byla dvojka. Viděl jsem, že tam byly nějaký prostřihy prostě z toho vlastního sjezdu, takže asi to jako zafungovalo, to spojení. No, to bylo další peklo, samozřejmě propojení jakoby barevně tady těch obrazů s těma prvníma GoPročkama, s tou mini DV kazetkou. Tak jsme přesto dávali nějaký filtry, takový jako zkostmavění těch rohů, což normálně vypadá hrozně, že jo, ale potřebovali jsme tam dát něco, co to jakoby trochu zjednotilo, jo, nějaký přesto, nějaký filtr, který to jakoby trošičku zavobalo. No. Ale tam teda, jestli chápu dobře, tak si ještě nefotil. Prostě výhradně se věnoval, nebo takhle, chtěl se tam něco fotit, ale výhradně se věnoval natáčení. Zásadní bylo to natáčení. A když šlo něco, tak jsem něco vyfotil. Takže pár fotek jsem udělal. Máš tady něco z toho, nebo? Určitě něco najdu. Něco jsem tam viděl. Mám tady někde lavinu. Nebo teda jízdu. Aha. Úplně cizího člověka. Tak. Ty krása. Tohle je svah, na kterým se v té době, co jsme tam byli, tak tam ještě jezdí takový legendární závod, kde se sejde pár takových hvězd, byl tam třeba Travis Rice, který ten závod zase vyhrál. Zase. A tohle to je vlastně o konec toho svahu závodního, kde si předtím pár dní nasněžilo nádherně, takže tam lidi do toho hnedka vlítli, že takový vyhlášený místo, kam se rád jet na skuterek, že není potřeba helikoptéra. Není potřeba helikoptéra. Dá se tam dojít i pěšky, prostě klasicky. Nejsou tam mezi tím jakoby ledovce na té cestě, jinak tam jsou všude ledovce, takže tam je problém se někam jako skalpově dostat. Jasně, někam zahučet. No, taková klasická, bych řekl, úplně takový krátkej šotík aljašskej, prudkej svár. Počkej, jak se tam do tady dostaneš? Tak dejme tomu, že tam někam vyjedeš, dejme tomu, že jsi se sem dostal skútrem, nebo jsi se tam vyšla ještě navíc? Nebo... Sem jsme se dostali na skútrech a... Viděl jsi, kudy pojedou, viděl jsi tu stopu, jo? A... Tam je to celkem jednoduchý, protože tam člověk nic moc nevymyslí. Pod ten svak nemůže, protože tam furt něco lítá. Jakmile někdo jede, tak něco utrhne většinou. A na ten svah bych zase musel úplně nahodil se pěšky, ale to zase ze zhora nic moc nevyfotím. Jasně. Takže si vybereš místo s největším přehledem. Řekl bych, klasický aljašský záběr je buď z helikoptéry, nebo z protějšího svahu, nebo trošku ze spoda hold, když tam člověk nemá zrovna helikoptéru, nebo možnost vylézt někam nahoru, nebo tam není nic naproti. Takže tohle je takový na Aljašku dost krátkej šotík, ale je to takový oblíbený hrozně, protože... Člověk za ten den, když tam má ten skuter, tak tam střílejí ty kluci jednu jízdu za druhou a
Můžou to prostě, má, je to vidí člověk ten svah celý před sebou a můžou tam střílet to jeden za druhým. A hlavně na té Aljašce tím, jak je, jsou ty svahy hrozně prudký, nebo tam jsou samozřejmě stejně prudký svahy jako všude jinde na světě. Akorát, že díky těm povětrnostním podmínkám a tomu druhu sněhu, který tam padá, tak drží ten sníh drží na prudších svazích. Jo? Že jo, to bylo prvních několik dní, s čím kluci hrozně bojovali, že stojíte nahoře nad tom, nad tou hranou, vždycky v podstatě je pod váma nejdřív několik metrů nějaký drop, který takže se musí, ne že se pomalu člověk rozjede, ale většinou se do toho musí naskočit. A v tu chvíli už se musí prostě jet, už se nesmí zastavit samozřejmě. Mm. Takže musí člověk znát, mít to nakoukaný, no tak dobrý, to je jedna věc, to je problém těch jezdců samozřejmě. A důležitá věc, že vždycky se trošičku něco tím spustí, nějaký sníh padá s tím jezdcem. Sice to není přímo lavina, ale je to prostě takových těch pár centimetrů na tom povrchu více méně, který stejně jedou. Jo. A to, což může být problém, že když se to přehrne přes toho jezdce, tak ten jezdec nevidí nad cestu, to je nebezpečný hrozně. A může to podrážet, samozřejmě to podráží nohy a jasně, tak dále. Takže nejlepší je tomu ujet. No, takže oni tady v těch místech, oni vědí, že něco poletí, takže tam prostě vlítnou a jedou prostě rovně většinou. A nebo mírně jako traverzujou celou cestu. Jo. Že vlastně to vždycky, ten sníh si vždycky najde cestu, takovou tu, že ten letí rovně dolů, že ten nezatáčí. No, takže to je oblíbené místo. Jasný. No a potom, protože předpokládám, že tady to se nedá, samozřejmě nebo takhle, nic takového se nedá tvořit v Čechách do určitý míry, asi se tady někde dá, ale prostě ty vyjedeš jako za dům a většinou je všude hromada, jako nedostaneš se do míst, kde nejsou lidi, kde je to neobydlený, kde je prostě nějaká jako divoká příroda, jo, a takže jak to vyhledáváš tyhle zakázky, jako, nebo si tě to pak našlo samo? Ty místa nebo zakázky teda? Ne, ty zakázky, pardon. No, ono spousta tady těch... Tady to byl taková jako rychlovka, částečně přes... Ano. No, většinou to jde prostě jedna z jedné zakázky, vznikne nějaká další, nebo se tím člověk nějak prezentuje a tím pádem získá další. Ale spousta těch fotek vzniká tak, že nejsou na zakázku vůbec. Prostě jsou podmínky, tak jedeme. A nemůžeme čekat. Nemůžeme čekat. Já koukám, jestli nevidím něco z Čech tady. Když jsi narazil na ty Čechy. Ale na něco třeba narazíme. Tadle je z Čech. Ale běžky. Běžky. Myslím si, že to je dost typický pro naše terény. Ale může to být taky velký drama. Jasně, no. No. Když jsou podmínky, tak nemůžeme čekat, jestli přijde nějaká zakázka, která by zrovna vyhovovala těm podmínkám. Když jsou podmínky, tak se jede něco vytvořit. Obvolám kluky, jestli nemá někdo zrovna čas nebo chuť, nebo obojí ideálně a jedem. Jasně. A něco z toho vznikne. To je ta ideální verze. To je, že pak se třeba ta fotka nějak použije, nebo hold ji použiju jenom do portfolia. Protože to prostě bylo v těch podmínkách, které jsi vychytal. Přesně, protože z tu chvíli vznikají takový ty nejhezčí fotky. No. Hmm. Pak je samozřejmě věc, kdy člověk dostat zakázku na focení v horách v Prašanu je jakoby krásný, ale je to vlastně docela těžký, co s tím, protože dostanu zakázku. Tak potřebujeme, máme tady 30 setů oblečení na lyže nebo na snowboard. A potřebujeme to nafotit z Prašanu, takový ty lifestyleový zajízdy, nějaký statický taky, ale prostě v Prašanu. Ty jsou ty obalený stromy s tím sněhem. No, jenomže tohle to jsou přesně podmínky, které... A modrá obloha a slunce. A to jsou ale přesně ty podmínky, které chtějí všichni. To prostě jak jezdci, tak fotografové, tak ty klienti. No a to jsou ty podmínky, kterých je fakt strašně málo. Když je člověk celý rok na horách, tak... To je pár dní takovýhle. Každý rok je to trochu jiný. Někdy je to, třeba to může být klidně celý měsíc, ale to jsou teda jako, to už je nádhera. A ideálně samozřejmě, když někam člověk přijede a jsou tam takovýhle podmínky, tak je to
hned rozježděný. Do druhého dne nebo ještě ten den je to v podstatě rozježděný, protože už na to čekají všichni. To jako, specificky u nás, jako, kde toho místa prostě není tolik, asi na to můžeš... No, ne? U nás je to úplně extrémně jako no, složitý samozřejmě. Že když už nějaký svah je, tak to je většinou tam zároveň i les, takže dostat do záběru kopce zasněžený a stromy zasněžený, slunce a modrou oblohu, to je v Čechách trochu jako komplikovaný. No a ještě hlavně ten výkon toho jezdce taky tam dostat, že ty svahy jsou zkrátka menší tady. A jde se něco, ale není to. No takže tady ale narážíme na to, že do určitý míry se to nedá samozřejmě plánovat, podřizujete se podmínkám. Dejme tomu. Nejzásadnější jako věc v tom je asi štěstí. No. A mít trošku samozřejmě zkušenosti, kam by tak šlo jet a co se tam dá realizovat. A to štěstí je obrovský v tu chvíli, že se to musí domluvit, když jde několik jezdců. Ty lidi kvůli tomu focení musí se zajistit místo samozřejmě, musí se zajistit jídlo, permice, doprava. Už to není jako, že zavolám kámošovi a jdem. Spíme v autě klidně, ale máme s sebou prostě krabice s oblečením, všechno, teď, no, to se musí domluvit, jasný čas, jasný místo a to zrealizovat, ať se děje, co se děje. Když bude sněžit, tak bude sněžit, bude hezky, bude hezky. Třeba nebude ani sníh, tak taky možná. Když jsou takové zakázky, je to one man show, to znamená, seš to ty, je to jezdec, nebo tam máš nějaký support lidí, který, já nevím, nějakou podporu, světla, tahá, je tohle, nebo si to všechno děláš sám. To znamená, jdeš si to dřív, než to pojede ten jezdec. Práskneš si někam blesk na stativ, dejme tomu ještě v ideálním případě a on ti tam pak projede. Úplně ideálně jsem tam jenom já a ten jezdec. Protože nebo úplně ideálně, když jsme tam tři, je samozřejmě lepší, že tam ještě někdo, kdo ještě případně, vzkákl je to takový počet lidí v horách všeobecně, který je dobrý, ty tři lidi. Víc je už nebezpečný může být, protože už prostě si nás tam moc a už si člověk tak jako může na někoho zapomenout a něco na něj schodit a tak různě. Prostě klasická pohyb v horách v zimě, tři lidi, takový ideálek. Jeden člověk, tak to jsem tam k něčemu, že jo, samozřejmě. A dva lidi, to je fajn, to je častý případ, jako jsem tam já a ten jezdec, ale schází nám tam třeba ten třetí člověk, který může zhledat s čím pomoct. Nebo už jenom kvůli komunikaci mezi náma. Máš tam nějakou fotku z toho, jak takový jako focení, dejme tomu, že byly ty podmínky, dejme tomu, že jste něco fotili a jako ideálně to dopadlo? Mám něco. Mám takovou typickou fotku třeba, která byla přesně produktem toho, že známe místo, mám dobrý jezdce, máme na to chvíli čas a jsou super podmínky. Ale musím ji najít. To zatím můžeš třeba něco zaspívat. Já už jsem dneska dospíval, člověče, navíc. Víš mám. Dobře, že v této situaci zpívat bohužel nemůžu. Jsem zkoušel. Tak. To je krásné. Tohle. To je Viktor Galuška. Vynikající jezdec, který teda jako je talentovaný nejenom jakoby v tomhle sportu, ale vůbec tady těch adrenalinovějších pohybových záležitostech. Tak, tohle, co jsme byli na freeridovém kempu, kde on dělal guida, a já jsem tam fotil nějaký klienty pro toho organizátora. A s tím, že jsme si takhle občas někam zalítli a mohli něco udělat pěknýho, no. Ale... Počkej, zalítli jako. Zašli, zajeli, jo, okay. Vyšlápli kousek, když třeba klienti šli v rámci toho freeride campu šli na oběd třeba. Tak o tobě je známý, že ty si můžeš i zalítnout, že jo, to helikoptér, takže, ale OK. To se taky dostaneme v Helsking v Alpách, to je taky taková specifická záležitost. A nikdy jsem teda se toho neúčastnil. No. Viděli jsme, že tam je super místo a že chceme ho někdy zrealizovat. Ale je to přesně takové to místo, kde člověk, tam musí být perfektní podmínky. To znamená, musí být příjezd nějaký, aby dostal člověk rychlost, musí být sníh na tom místě toho odrazu a musí tam být sníh na dopadu samozřejmě. A odjezd nějaký. No a to je jakoby, když už napadne, tak už jenom dodržet tady těch pár věcí jako je poměrně složitý, protože za prvý teda dát pozor, aby to nikdo nerozjel, tak být tam hned. Za další, často ty odrazy, to bývá vyfoukané, přemrzly nebo něco, problém nějaký, může tam být nějaký šutr v tom a
To znamená, že já to, představím si to jako like, když říkáš vyfoukaný je tohle, tak tam nebude vysoká vrstva sněhu, ale bude tam velmi tenká krusta sněhu, kam on najede a je tam šutr, centiák pod tím sněhem? Tak. A nebo je tam prašánek, krásný, ale je to problematický místo ten odraz. Když je tam prašan, tak ty hrany, ty odrazové hrany, bývají často vyfoukaný. Bývají tam nějaký problém. Takže když na to napadne sníh, tak i když je všude kolem 2-3 vrstvy sněhu nebo kolik chce vrstev, tak ta hrana může být odtátá a ten čerstvý sníh to zakryje. Takže jedeš nádherným prašanem, který má několik vrstev pod sebou ještě, takže se nemusíš bát vůbec žádných šutrů ničeho, že tam je schovanýho. V tom nejměkčím čerstvým. A přijdeš na hranu a kousnou se ti ližeš. A letíš samozřejmě jako je po hlavě. Si pomíná, že jsem mu kousl, protože jsem otačil, nebo to bylo chtěný? Tohle to je chtěný. A není to frontflip. Frontflip je to, což by se ti stalo při tom kousnutí hran. A je to backflip. Okay. I když to může v tenhle moment vypadat samozřejmě, a to být trochu matoucí. No, tak když se jezdí fotit něco takového ve volném terénu, tak nemůžeme to tam rozhamtat a prozkoumat všechno, jestli je to všechno v pořádku nebo není. Věděli jsme, že tam dopad je v pořádku, to je strašně důležitý. Ten příjezd celkem taky dobrý a nebyli jsme se jistí tím odrazem. A ještě ten příjezd nebyl až tak prudký a on potřeboval docela velkou rychlost na to, že potřeboval přeskočit takovou plochu a potřeboval dopad až za ní, kde byl prudší svah, do kterého se jakoby dobře dopadá. Protože kdyby dopad na tu placku, tak by se tam prostě rozplác. Takže my jsme stáli nahoře nad tím a já jsem mu teda projel stopu k tomu místu toho odrazu, protože tam byl prostě ten prašan, když jedeš poprvý stopu prašanem v nemoc prudkým svahu, tak se moc nerozjedeš. A mu potřeboval rychlost teda poměrně velkou. Takže jsem mu projel stopu a tím pádem jsem mu mohl zkontrolovat tu hranu toho odrazu. No. A pak jsem to celý objel tu skálu a přilezl jsem si k tomu z druhé strany, abych nerozhamtal to místo toho dopadu pro tu fotku a pro tu jízdu jeho a pro ten dopad a tak dále. A když je takovýhle jezdec, který tohle všechno zvládá, tak si prostě řekneme jeď za 2 minuty a mezi tím si zajdu pod tu skálu, už na sebe neuvidíme a připravím se a budu prostě čekat. Jo, ok. Takže to není, že máte nějaký kom, nebo že si zavoláte, nebo si zavoláte, ne, ale máte i nějaký vysílačky? My máme vysílačky samozřejmě, ale... Tady to bylo bez vysílaček. Tohle to bylo, myslím, bez vysílaček a to zkrátka ne vždycky fungují ty vysílačky, všechno pořád tam mrzne, pořád všechno mokrý. S tou technikou jsou strašný problémy samozřejmě, veškerou. A teď, no, je to přes skálu, jo. No. Takže tam vystřih jako backflip? Takže řekneme si za 2 minuty jeď, už se neuvidíme jakoby do té doby. Takže tam zalezu, připravím si foťák, nastavím si to, najdu si ten záběr a najednou přiletí. A teď to je taková jako technická záležitost trochu pro toho fotografa, jak to zaostřit, jo, kam má zaostřit. No. Protože to místo, kde ho budu chtít fotit, tam vlastně v tu chvíli on tam není, když si tam ostřím nebo připravuju si to. A v ten moment, kdy on tam přilítne, tak už je pozdě něco vymýšlet. No, jasně. Takže v dnešní době už jsou tak rychlí ty ostřící systémy, že bych byl schopen, nebo jsem schopen to, když vím, odkud se odráží přesně, tak v tom místě si to zaměřit a on už si to ten foťák přebere. Ale to dřív samozřejmě nebylo. A než ten foťák, ten většinou se naopak úplně rozostřil, když mu tam něco vlítlo. A ještě přivítne většinou koule sněhu. Takže je to všechno takový zaprášený, jo, z toho chuchvalce toho sněhu vlastně vlítne až po těch pár metrech. A to je vždycky strašný. Předpokládám, že v takovéhle situaci potřebuješ nějaký foťák, který dokáže strašně oken za vteřinu, abys tam napadal sekvenci. Předostřil jsi to teda. Tady u toho už si nepamatuju. Tohle ta fotka už je takový 4 roky, si myslím, stará. Tohle jsem fotil na širokáč. Jasně, no. S poměrně velkou clonou. Takže si myslím, že jsem si předostřil to místo přibližně. Zhruba. A tím pádem, a věděl jsem, že vlastně nepoletí proti mně, ani ode mně, že se ta naše vzdálenost nebude moc měnit,
Takže jsem to měl předostřený, určitě. Tady je to strašně důležité si říct, no, že s širokáčem vyšší clona, že jsi to přiclonil tak, aby to bylo prostě pěkně provostřený a když on letí vlastně souběžně s tvojí. Přesně tak. Jasně, no. Ale vzpomínám se, že tam byl nějaký problém, myslím, že mi nešlo vypínat ostření, že jsem měl rozbitý ten čudlík zrovna na to manuální přepínání, no a takže když má člověk úplně zmrzlý prsty a ten foťák je kovový, že jo, ten je úplně, ten je ještě zmrzlejší než všechno kolem, tak a už čekáš jako tu minutu a nesmíš jako se pohnout, protože každou chvíli může vylítnout. Yes. Nechceš o to přijít, když už to všechno máme, protože druhá možnost už není. Už je to prostě, už je to rozježděný. Tak to pak jako nezmáčknout to a tím pádem musíš zase znova zavostřit na to místo a čekat znova. Jako, tak, a mezi tím samozřejmě přijedeš. Jo? Jo. No tak to taková legrácka. Legrácka. Ale zmrzlý prsty, to je peklo. U toho, v té zimě, no. Je něco, co bys doporučil, jen takhle typ v rychlosti pro lidi, jak, jako, jak s tím pracovat? Rozhodně jsou skvělý různý rukavice, takový ty jemný. Protože když člověk během dne fotí a vyndává ty rukavice z toho, z těch rukavic, ruce z rukavic, fotí různě převajízá před tím, tak si je namočí a tak za chvilku máš prostě ty rukavice mokrý. A jak jsou mokrý, tak už jako moc nehřejou. Že? A je to jenom horší a horší. Takže mít jakoby víc rukavic samozřejmě a na to focení je dobrý mít ty, i když je to třeba pro někoho nepříjemný, tak mít na sobě ty jemné rukavice aspoň, i když to třeba nezahřeje úplně, ale nepromrzne ta ruka úplně aspoň. Takže spíš jako preciznější dotyk, to znamená, že můžeš krásně ovládat ty tlačítka, když v zrcadlovkách, ještě jestli si fotil na tohle na 1Dčko, tak asi to dáš poměrně dobře v rukavicích, jinak to se mi docela líbí vlastně na konkrétně teda Canon zrcadlovkách, že ty tlačítka jsou poměrně dostupný i v rukavicích a i v těch, který tě zahřejou. Máš stejnou zkušenost nebo? Jo, to rozhodně. Oni všeobecně profesionální řady těch foťáků jsou takhle stavěný zkrátka, aby ty důležitý čudlíky byly snadno použitelný a i se zmrzlejma rukama. Nevyzkoušel jsem si, jak je to třeba úplný opak někde na Sahaře. Jasně. Jestli je tam podobný problém, ale obráceně. No tak fajn. Poměrně jako zajímavý zážitky, co se týče, máš třeba ještě nějakou takovou, jako tady z toho konkrétně, z toho freeridu, z toho focení toho, ať už je to skiing nebo snowboarding. Máš toho nějakou takovou perličku, která se stala, ať už byla pozitivní nebo negativní, nebo co se ti úplně povedlo, nebo naopak, co bylo totální provar nebo jako fail. Možná můžu pustit takové fotky třeba z toho, jenom takový nějaký lehký výběr z toho lyžování, nebo prostě z těch hor. Jo. A myslím si, že hnedka narazíme na něco. Že třeba ta fotka se povedla, ale co tomu předcházelo, bylo jako masakr. No, přesně tak. Tohle to je zrovna ten brácha mojí ženy, který mě vzal na tu Aljašku. A no tak tohle to je krásný téma. Focení, když už všechno jako je hrozně komplikovaný v tom prašanu a v zimě, tak se dá to ještě jakoby zhoršit tím, že si to budeš dělat prostě v noci. Kdy teda kromě těch všech věcí, co tam jako jsou problematický, tak přibude ještě to, že ty nevidíš a jezdec taky nevidí. No, protože není to svícený stálým světlem, je to focení přiblejsklý světlama. No a to je zase, když jsi říkal, to jestli s sebou teda beru nějaký blesky a podobně, ještě nastavuju, tak někdy ano. Snažím se tomu vyhýbat teda, protože focení v tom volném terénu je, myslím si, že k tomu patří spíš focení bez blesků. To znamená přírodní světlo, aby když přírodní jsi opravdu free, tak jsi i free a používáš to přirozené světlo. Je to, bych řekl, i trochu nebezpečný. Protože vůbec pohyb, setrvávat v tom svahu díl, než je nutně potřeba, už se tam zastavit kvůli focení, může být problém. A teď tam ještě běhat se stativama a nastavovat, rozestavovat, nastavovat blesky, no, tak to je pochopitelně jako z bezpečnostních jako pohledu je to nesmysl. No a další věc je, že pro mý vnímání focení v horách to s tím taky moc jako, ale pochopitelně jsem fotograf, mám potřebu si něco vyzkoušet občas, tak když je nějaký místo bezpečný a
tohle v Beskydech zrovna, kde to nebylo nebezpečný, ten svah není tak prudkej a nad náma nebylo nic moc, co by se mohlo utrhnout, pod náma nebylo nic moc, co by se mohlo utrhnout. A ta vrstva sněhu nebyla taky žádná jako nebezpečná tolik. Ale může se stát, jakmile tam sníh o svah, tak se může stát vždycky průšvih. No, přeskočíme. Nastavování blesku v Prašanu. No tak samozřejmě já to místo nesmím rošlapat. Takže nejlepší je fotit takový zašera, pochopitelně, aby jsme aspoň něco viděli trošku. Ale což je v zimě strašně krátký úsek. A když se fotí v úplný tmě, tak člověk jede s čelovkama někde a teď najít to místo, buď ho musí mít člověk vybraný dopředu, to je samozřejmě ideální, anebo ho hledá cestou dolů. No a to je strašně komplikovaný, protože nic moc člověk nevidí. Teď teda na to místo musí přijít, zastavit, říká, jo, to je dobrý místo, no. Tak ten jezdec zase musí vylít nahoru, nad to místo, musí si prohlídnout předtím zase odjezd, jestli tam je dopad, odjezd, jestli to je v pořádku. No a já si teda začnu nastavovat blesky, no. Tak ten sníh je bílej. Strašně to, ty blesky rozáří, takže všechny to světlo vlastně musím dávat spíš jakoby ze zadu tým scény, kterou vidím před sebou, tak jakoby spíš proti sobě, abych neprozářil to zepředu, protože by to bylo jenom bílý, vypálený. A potřebuju poměrně jakoby silný záblesk, protože potřebuju toho jezdce, aby ho to zmrazilo, aby tam nebyl rozmazaný. Prostě nebo nějaká lehká pohybová neostrost je fajn, ale všeho s mírou. No, takže to, že to je všechno bílý, a takže blejskat bílou plochu je trochu problém. Teďko přilítne se koule sněhu, zase bílá koule sněhu, takže zase problém. A teď on z toho teprve vylítne. To je rozhodně situace, kdy je potřeba mít to předostřený, protože to jako člověk nemá šanci zaostřit moc, protože během té jízdy, protože ten člověk prostě je ve tmě. To, co vidíme, že je krásně nasvícený, tak to je setina vteřiny. A to bejskne a ten jezdec zase zmizí ve tmě. A ta čelovka, co má na hlavě, tak to rozhodně jako nestačí. A jak pro toho jezdce to v podstatě nestačí, to je jenom takový trošku, jako aspoň, aby něco měl, aby trošku viděl. Ale proto, abych na to zavostřil, když se valí v tom, tím lesem, s tím sněhem, tak to... To prostě nejde. To jako moc nejde. No. A většinou se prostě ten člověk zase objeví, až když se odráží, až když se odrazí. Předtím ho většinou ani moc nevidím. No, takže to je jedna taková situace, kdy většinou to nevychází. Protože tam je neblesk, neblesk. Další věc, je to technika, takže je to jistě, kdo fotíte s rádiama různýma a podobně, tak víte, že dochází k mnoha a mnoha failům v propojení neustále, i když ta technika už je super, už je to mnohem lepší, než to bývalo, a foto to zlepšuje, ale samozřejmě, že tohle je přesně ta situace, kdy to selže v tom mrazu. Ty baterky se strašně rychle vybíjejí a tak dále. No. Hele, tady nikdo se, nebo takhle, ještě se na to někdo by mohl třeba namítnout, řekneš, já mu to nechci rošlapat, tak to vyretušuješ, ne? To je další věc, že když se fotí v tom volném terénu, tak se takovýhle věci nedělají. A třeba jako při skateboardingu, nebo asi u všech sportů to nejspíše, že zkrátka se nemění jak ta scéna, tak ten výkon. Používají se fotky jenom věcí, které se povedly, které jsou odjetý a tak dále. Tak nemůžu to tam rozdupat a pak vyretušovat. Samozřejmě, když se fotí nějaká kampaň s těma 30 setama oblečení, tak vlastně jinou možnost ani nemáme. Jo. Ale tam si nehrajeme na to, že to je nejlepší výkon v životě toho jezdce. A to je reklama. Tam se takovýhle věci jsou povolený. Mm-hmm. Za určitých podmínek samozřejmě. To je tohle? Tohle to je v Beskydech. Takže máme krásný zimní lesy, když na to přijde, ale bohužel většinou jsou strašně kratoučký a strašně zarostlý. Najde se pár míst, kde to jde, no. Ale už čekáme teda zrovna v těch Beskydech, už čekáme jako pár let, než se to zase povede. To byl trochu skok do léta.
Tady je v tom asi nějaký jako rozdíl, tak říkáš skok do léta, takže technika nedostává čočku, co se týče mrazu, ale tak asi tam je nějaká vlhkost, nebo co to tam vidím? Prší? Prach. To je totálně vyschlej bikepark u nás v Černošicích. To, co tam jsou jako hvězdy, tak to jsou mušky různý, no. Aha, a tím, jak se to připadá. Ale vypadá to jako hvězdy. Když to vylezlo z toho, tak když jsem si to otevřel ve velkým na počítači, tak mi vylezly z toho tyhle ty hvězdy, no. tak mi to docela přišlo hezký. Hele, co se týče takovýhleho focení, tak to je fajn. Tohle to vyžaduje vlastně dá se říct, v vozovkách, bohužel, tu nejdražší techniku, která existuje. Potřebuješ super odolný těla, potřebuješ tu nejlepší optiku, rychlý ostření a tak dále. To znamená, všechno musí být top of the line, prostě od toho konkrétního výrobce, ty fotíš na Canon. Předpokládám, že je to řada 1D, ať už to byla, já nevím, co si v té době používal, já nevím, Mark 3, Mark 4 potom, pak DX samozřejmě 1, 2, 3, nevím. A myslíš si, že, nebo ty si vlastně v poslední době i jsem viděl, že jsi zkoušel bez zrcadlovky, konkrétně R5, R6, to ono se dá říct, že je to velmi srovnatelný, alespoň co se týče toho ostření, můžeš na to narazit, samozřejmě je tam ta hlavní změna ještě a to je elektronický hledáček versus optický hledáček na 1Dčku. Jaký v tom vidíš posun za tu dobu? Dejme tomu, že se vrátíš fakt, já nevím, fotil jsi na 1D, 3, 4? Posun je obzvlášť třeba tenhle ten rok, jakoby poslední je obrovský v těch nových modelech a už i to 1DXO poslední, co vyšlo, tak to je tak úžasný stroj a v podstatě nevím, co by se na tom ještě dalo vylepšit. Ty bezrcadlovky, to je, teď jsem z toho úplně unešený. Nicméně tyhle ty věci v těch horách, v těch extrémních podmínkách, tak to 1DXO s klasickým zrcadlem, s klasickým hledáčkem zatím je furt nejlepší. I když ta bezrcadlovka zkrátka umí v podstatě je obrovsky rychlá, což je třeba velký rozdíl oproti ty pětkové řadě předchozí nebo šestkový taky, který měli obrovské rozlišení, všechno skvělý, ale proti tomu 1DXu byly prostě výrazně pomalejší. A na ty sporty i ta ergonomie samozřejmě je trošičku, jakoby to 1DX je prostě dokonalý pro tady ty účely. A teďkon s vlastně tady těmi novejma strojema bezrcadlovkama R5, R6, vlastně spoustu věcí dohnalo to 1DXO, rychlost ostření, rychlost třeba ty sekvence, tady ty jakoby důležitý věci. No, ale v těch horách, jako v té zimě, i třeba, já třeba nedělám nějaké závody, jsem ještě nikdy nebyl někde, co se jezdí v pouštích a tak dále, kde se problém písek a podobně prach, tak tam je samozřejmě vždycky lepší, když je ten přístroj čím je odolnější, čím je tam míň možností, co by se mohlo elektronických poškodit, tak samozřejmě to je lepší. No. A ta zima je ještě extrémní v tom, že je strašně náročná na baterie. Takže buď si vezmu tohleto 1DXO, kde vlastně ty baterky jsou jako obrovský, výkonný a opravdu vydržejí dlouho. A nebo si vezmu nějaký ten menší stroj, který je zase lehký, menší. Můžu se to hodit do batohu, ale zase sebou stejně musím vzít baterky náhradní další. Takže ve finále se tou váhou jako dostanu v podstatě. A pro mě je strašně důležitý v té zimě, že nemusím ty baterky měnit. Teď v té zimě opravdu u těch hřad pod 1Dčkem je to strašně znát v tom mrazu, to vybíjení. To se nedá nic dělat. Takže pořád pro mě volba tady pro ty věci je to 1DXO. Ale když chci fotit něco v ne tak extrémních podmínkách, tak rád šáhnu teďkonc pro tom po té 5RC, protože je to prostě menší, lehčí. Takže když není tak extrémní mrazy, vlhkost, sněžení, vím, že vyjdu s klukama na kolech někam, chci to mít jenom jeden objektiv, jeden foťák v tom a vezmu sebou dvě baterky třeba,
jedeme na kolech, tak to jedna DXL se na to zbytečně přehnaný. Jasně, no. Jaký objektiv v takovou chvíli volíš? Mám rád samozřejmě pevný skla. Často beru 50, 1, 2. To je za první to malinký a za druhý je to skvělý. A nebo to mám zrovna tady sebou. Teď mám tučený. Jo. A vzal jsem svou ještě jednu takovou knížečku potom. O tom potom. Ty krása. 2870. No, tak to je těžký jako prase, to sklo. Ale lezou z toho úžasný samozřejmě fotky. No. Teď jsem fotil moji maminku s mojí dcerkou. Jsem si konečně udělal jejich společní fotky. Byl jako krásný víkend. Tak takovýhle stroj na to je prostě dokonalý. Takovýhle objektiv. Takže je to zoomový a přesto je to velice jakoby blízký těm pevným sklům, těma vlastnostem. Ta kvalita už je prostě... Myslíš, že jsou trošku pasé doby, kdy se říkalo, hele, ten zoom jako dobrý, ale prostě ta kvalita je u pevného skla. No, tak, to je další věc, že když udělali vlastně k těmhletěm novým bezrtadlovkám tyhle ty řady těch nových objektivů, které jsou... ono to má úplně jiný bajonet, než předchozí vlastně... předchozí stroje. Ale Canon proto udělal takovýhle... Vy jste se o to určitě bavili, dneska jste tady měli Pavla Šerýho, že jo? Kluci tady měli Šerýho, prezentaci, ale takovýhle adaptér. EFR-ko adaptér. Přesně tak. A to je vlastně na tyhle ten stroj, tím pádem může člověk přidat jakýkoliv ty předchozí objektivy, které byly, bez ztráty kvality. Tady prostě není... Není tam žádný optický člen. Tady není prostě nic. Je to prostě jenom adaptér. A funguje to skvěle. A tenhle ten je bez těch filtrů. A pak udělali ještě jeden, což je geniální úplně věc. Že se dá do toho adaptéru vkládat filtry, který pak samozřejmě nejsou tady a může mít člověk jednu velikost. Má spoustu objektivů a spoustu filtrů potom. Takže... To je věc, kterou jsem vyzkoušel, je to super. Můžu potvrdit, že například samozřejmě s polarizákem je to úžasný, ty máš hromadu objektivů, najednou si tam hodíš pevnou 50, pak si tam dáš tohle z toho a můžeš prostě pořád používat jeden a ten samý polarizační filtr, krásně, navíc ho máš po ruce, vzadu natočení u toho těla a ne vepředu, nebo tačíš nějakou hroznou věc. Takže to je velmi, velmi chytrý a to samý samozřejmě platí o NDčku, který tam mají taky. No. Tak to jako jo. Co jsi to tady ještě přines? Tím jsem měl začít. To je vlastně jeden z těch začátků, jeden z jakoby zlomů, takových nenápadných, ale postupně si pak člověk uvědomuje, že to bylo důležitý. To jsem dostal, když jsem byl v Kanadě v mých 16 letech. Horečka, lyžování? Za mýma příbuznýma, abych se naučil trochu anglicky. Hezký. Tak jsem tam byl přes léto mezi školou a... 96. Dostal jsem tam od nich tuhle tu knížku, že věděli, že mě baví focení a baví mě lyžování. Tak jsem dostal takovouhle knížku plnou velkých fotek prostě z volného terénu, přesně to, co mě bavilo. Jasně. No tak tohle jsem si prohlížel každý den asi tisíckrát. No. A říkal jsem si, že by mě rozhodně lákalo. Nejdřív jsem si ty věci překresloval, dělal jsem si z nich plakáty a teďko si je můžu fotit. Chlapík věděl, kde má odrazovou hranu. No. Ještě něco naučíme. Dlouhatánský lyže. Jasně, no, jasně, no. Ale ty fotky jsou nádherný. To jsou v té době, jo, takže celá... 96. Jako autofokus už byl asi, nebo byl určitě, ale tohle je paráda. Ale je tam spousta taky, fotek, které jsou úplně zcela aktuální, co se týče těch výkonů, té jízdy, těch podmínek, tak... jenom mají na sobě starší oblečení, jasně, starší techniku, retro jasně, jasně. A dlouhatánský uzoučky lyže. Ale prosím tě, teďko se, takže začal si dělat to, co tě baví, fotil si, tam určitě se to rozjede každý, jo? Ne každý se ale stane ambasadorem Canonu. A asi to nebylo tak, že ti někdo zavolal, čau Kubo, hele, my trošku jako hledáme někoho, kdo fotí jako takovýhle extrémní věci, chtěl bys být náš ambasador, nebo to takhle jako fakt bylo, nebo jak to bylo? Jak ono to bylo? Že to asi
pět let, tak nějak myslím. Bylo to přibližně tak, už nevím přesně, že jsem měl nějaký fotky z těch hor, někdo se o tom dozvěděl z agentury, která pro Canon tady zastupuje jakoby v Čechách. A jak oni se o tom dozvěděli? No, líbily se jim nějaké ty fotky, že by se jim hodili do nějaké kampaně, kterou zrovna dělali. A někdo vymyslel, že by se mohlo to rovnou propojit s tím, že bych se mohl stát jako tady v rámci Čech jejich ambasádorem Canonu a se zásobovat pravidelně fotkama. Tak to začalo. Je to něco, co jako tě posunulo dál, nebo dostal si díky tomu nějaký další zakázky, nebo dá se to nějak jako popsat smrtelníkovi? Je to, každá taková věc je, si myslím, pro každého normálního člověka nějaký určitý ohodnocení nebo jakoby pochvala, když člověk má zakázku, dostane zaplaceno, ale tohle to je taková ta, to je super. A pak je takový to, z čeho má člověk radost. Samozřejmě z té zakázky má taky radost, ale tady to je taková, kde je jenom ta radost. A to není špatný, to je si myslím příjemný. Když někdo, kdo se věnuje, vyrábí ty přístroje, který používáme a myslí si, že vlastně používáte takovým způsobem, díky kterým si můžu vlastně ty přístroje prezentovat, tak já to beru jako takovou pochvalu pro mě, že dobrý, že asi to dělám dobře. I když samozřejmě pak se podívám na internet a dostanu tam 50 komentářů, že fotím strašně. Tak to je internet. Jako dneska se může vyjádřit každý, ale zase na jednu stranu je to v pohodě, není potřeba si z toho nic dělat a je to nějaký názor. No, to já jsem nic dělat, přesně. Tady vlastně tohleto je nějaký takový to focení tvoje unikátní, který tě jako hodně baví, vidět, že prostě máš v tom minulost, ať už v tom sportu, díky tomu si vlastně mohl prostoupit do toho focení a začít to fotit. Ale děláš taky hodně korporátního focení a v poslední době, nebo v posledních letech, už nevím, jak je to vlastně dlouho, si rozjel ještě s někým projekt Classic Wheels, který je v motorkách, jak jsem tak pochopil samozřejmě, hodně jako imidžová, stylová záležitost, můžeš tomu něco říct, jak to vzniklo? Mám tady na to složku. Mně tam pusty fotky, jak na to. Musím podívat, vzniklo to tak, že jako spousta jiných kluků a některé holky taky, mám rád motorky. Mám teda rád spíš ty starší motorky. A prostě ty klasický. Klasický, ale některé stroje se zase hodně vrátila doba, kdy se předělávají. Upravujou podle našich představ, krátka. Je možnost přijít do obchodu, koupit si motorku, jak je jezdit na ní. A pak jsou lidi, kteří mají potřebu zkrátka si udělat podle sebe. Stejně jako auto, stejně jako kolo, stejně jako hledat co jiného. Někdo si šije oblečení vlastně, protože nechce prostě mít stejný tričko jako ostatní. A samozřejmě, že nejdřív šlo jenom o to pořídit si motorku. Později se to trochu prolnulo i s focením. A postupně se člověk poznává s lidma. Jedno vede k druhému, k třetímu, k čtvrtému. A seznámil jsem se s jedním klukem, který staví motorky a domluvali jsme se, že mi něco postaví. Tak to dopadlo dobře, jeden stroj jsme vyrobili a mezi tím jsme se poznali s dalšíma lidma. Chtěl jsem vytvořit pro tejto kluka, co staví ty motorky, nějaký fotky pro podporu tyho značky a měl postavení tři motorky v té době, tak jsme vymysleli, že uděláme výlet, kde se vlastně ta prezentace té značky se předvede na tom, jak to vlastně chodí úplně normálně. Kluci se sejdou, jdou na výlet a dělají vohýnek, koupou se v rybníku a se přijdou domů.
Takže jsme vzali tyhle ty tři stroje a ještě tam byla jedna věc, ještě jsem říkal, bylo by super ještě udělat z toho videjko, i když už to bude pěkně všechno pohromadě. A viděl jsem na internetu, že jeden z mých kamarádů taky má takovouhle motorku, a kterou si upravil. A tak jsem ho oslovil, a je to kameraman, filmař. Mm-hmm. A tak jsem ho oslovil, jestli by nechtěl jet s náma. Tak se mu to líbilo, takže jo. A za dalších pár měsíců byly nějaký akce. Oni mezi tím udělali výlet na takovou velkou akci Wilson Waves v Biarritz. Mm-hmm. Právě kolem té custom scény, kolem těch upravovaných motorek. Z toho bylo krásný video, udělali si z toho ještě velký výlet. Mm-hmm. Přišlo tam spousta lidí na to promítání. Bylo vidět, že o to je celkem zájem. A docela mě v té době jako lákalo udělat něco víc kolem toho. Měl jsem na mysli nějaké místo, kde by se ty lidi mohli potkávat, byly by tam koncerty, byl by tam nějaký bar. A zároveň ten kamarád filmař měl zase takovou myšlenku, že to jsem nevěděl, ale že bych chtěl udělat nějakou kavárnu, chtěl bych udělat obchod nějaký s nějakýma produktama, který k tomu trošku jako s tím souvisejí, s tou custom scénou. A jednoho dne jsme se jako nějak taky o tom povídali a pak mi volal, jestli bychom neudělali společně vlastně. Tím jsme ty myšlenky propojili a tak jsme udělali Classic News. Aha. Což byl teda, až najdu, tady je třeba fotka. Z té naší, našli jsme takovouhle stodolu, kde jsme dělali tak přesně to, co jsme si usmysleli. Prodávali jsme tam ty produkty kolem toho, dělali jsme koncerty, výlety na motorka. Takový plnění snů. Přesně tak. Ale měli jsme samozřejmě, nikdy jsme ani jeden z nás nic takového nedělali. Takovýhle projekt. Zjistili jsme, že to obnáší spoustu náročných procesů. Časově hlavně náročných. A musí mít člověk taky lidi další k tomu, což je taky složitá věc trošku. A tak hledám nějakou, kde to je víc vidět. Zjistili jsme, že během toho jsme zjistili, že on se chce dál věnovat filmařině pořádně, já se chci dál věnovat focení pořádně, ale že to zkrátka časově není vůbec reálný. Aby ta věc se zlepšovala, aby jsme se tomu museli věnovat samozřejmě víc a víc, tak jsme se rozhodli, že to prodáme. To nevyšlo, už to skoro bylo, ale mezi tím zrušili ten areál a bourají tu stodolu, která s tím jako pro toho zájemce případného byla dost důležitá. Hmm. Takže jsme to trošičku opustili, tu myšlenku prodeje. Teď ještě nám jede e-shop a chceme dělat nějaké akce, ale děláme to, co nás baví a jezdíme zase hodně na výlety. A což jsme vlastně během těch tří let, co jsme se tomu věnovali hodně, tak jsme skoro nebyli schopní vyjet na výlet ani, prostě to nešlo časově. Dělali jsme tam výstavy různých těch strojů upravených, dělali jsme závody. To je zrovna vítěz takového posledního ročníku. Takhle to palo zvenku, dělali jsme koncerty venku. Bylo to krásný, bylo to super. To je další fotka z našich závodů, který jsme zrealizovali. Vznikla super parta kolem toho. Takže z toho budu asi dlouho těžit jako z různých věcí, jako zkušenosti s biznesem, s takovýmhle, který mu člověk jakoby nachomejtne. A ty lidi, kteří kolem se toho motají, jsou si dost podobní všichni. Mají hodně společného, co si říct, jak se chovají, co dělají. Takhle jsme tam měli úrampu postavenou před obchodem. Hmm. Takhle jsme dělali blbosti. Hele, tady je to vlastně další část. Takhle to vypadalo. Parádní. Jak si, viděl jsem ale i spoustu jako nějakých zajímavých korporátních focení. Můžou to být větší značky. Viděl jsem Tatru, viděl jsem i Škodovku, jestli se nepletu. V čem je to jiný? Je to pořád asi věc, kterou fotíš rád, protože je to nějakým způsobem něco jako motoristického, takže tě to asi hodně bere. K tomu jsi se dostal jak? A jak vůbec takovouhle věc jako exekuovat? Musíš si vymyslet lokaci a tak dál. Můžeš k tomu něco říct? Tak když jde o nějaký větší focení, korporátní,
to je takový, to jsou takový ty vlastně nejlepší zakázky. Je to velká firma, má velkou kampaň, je na to hezký rozpočet a jede to přes reklamku, asi vždycky. Ta dělá nějaký výběr těch, mezi těma fotografama a mezi jejich portfoliem a jakým způsobem udělají jakoby nacenění a dělá se spousta věcí. Některý, pro některé zakázky se dělá i storyboard. Ta příprava může být docela velká, většinou to samozřejmě nezíská člověk tu zakázku. Takže každý má samozřejmě různou úspěšnost, ale rozhodně člověk udělá několik takových někdy i docela náročných příprav, jako se staví na to portfolio, udělá i třeba nějaký další materiály k tomu. Jo. U některých větších ocení je docela i složitý udělat jakoby to nacenění, protože tam je, jsou tam castingoví lidi, různý další lidi, další lidi. U některých agentur to funguje tak reklamek, že zase tohle to děláš jenom ta reklamka a já tam budu jenom fotit opravdu. Tak různě. A taková nejlepší, co se mi může stát, je situace, kdy jsme fotili tak, kde to je? Auta, zakázky. Zakázky je Škoda a to jsme fotili Škoda Scout, Škoda Fabia Scout a pro mě je to hrozně sympatický, tady takováhle zakázka, protože Škoda má takovou další sekci, která se jmenuje We Love Cycling a hodně s tím pracuje, s těma svýma různýma modelama, faceliftama a podobně, propojuje to prostě s cyklistikou, podporuje velký závody po světě, různý. A dost se v tom angažuje. A takže focení auta a focení kol zároveň v přírodě je pro mě vlastně ideální. A je to vyloženě korporátní focení, je to velká společnost samozřejmě, takže tam přesně ta reklamka, to výběrové řízení, příprava, která jakoby je v ohledě toho portfolia a nějakého těch dalších věcí, co s ním souvisí. Výběr lokací, musí se to obět. A potom velký focení, velká postprodukce a předání a hotovo. Tak to je ideální kombinace pro mě, kdy je tam i to auto, i ty kola, ten sport. Dobrý. Tak. Tak to je ideální. Problém je prostě, že u toho těch zakázek, že třeba většinou, i když člověk vynaloží tu práci na to získání ty zakázky, tak to většinou nevyjde. Ale tak. Já jsem v rámci vlastně posledního Fotoškoda Festu, který proběh, jsem taky viděl práci s automotive ocením, kdy se prostě dělá nějaký 3D modeling, jestli to říkám dobře, kdy v podstatě asi tenhle ten business hodně přebírá roli toho klasického fotografa, protože ty fotky jsou prostě dokonalý a nevím co všechno. Vlastně to ani nejsou v podstatě fotky, nebo jsou, ale rozumíš, je to do určitý míry grafika, jak se na tohle to jako tváříš. Myslíš si, že tohle to je zase, ono to jde v nějaký jako takový jako, je to prostě fotka, je to opravdu surový, opravdový, není to nějak domontovaný, není to nějak dodělávaný, jako jsi asi zastáncem spíš tady toho přístupu, ne? Rozumím. Nebo dělal jsi i to 3Dčko? 3Dčko, jo, hodně třeba jsem dělal jako postprodukci, ale pořád to gro byla fotka. Nebylo to 3Dčko, nebylo to kreslení vlastně toho auta, bylo to vyfocení auta a případně zasazení do prostoru nějakého, který ale nebyl zase nakreslený, byl třeba složený z různých pozadí, různých fotek. Ale mě tohle to docela baví a další věc vznikla díky sociálním sítím a díky tomu vzniku toho CGI přístupu vlastně, tak vznikla taková situace nová pro možnost něco takového fotit. Firmy potřebujou, a ne, už nejenom výrobci, ale i ty dealeři, který potřebujou spoustu materiálu pro sociální sítě. A samozřejmě vyrobit takovouhle CGI fotku, tak to je náročný, časově, drahý, to si nemůžou dovolit, protože bych potřebovali, prostě těch fotek potřebují hodně, aby tam každý den mohl něco sázet.
Takže vznikla taková druh zakázky, která je sice za míň peněz, ale zase jich může člověk udělat víc a je to mnohem zábavnější často, protože dostanete auto třeba na pár dní a jedete na výlet. A během něj fotíte. Vlastně tady něco najdu, jakýho zrovna, co by z toho mohlo pocházet. Volkswagen. Třeba Volkswagen. Fotíte si ho, jak chcete. Může být umazaný, může být, záleží samozřejmě, co to je. A nejlíp se to dělá právě třeba s autama, které jsou nějakým způsobem užitkový, obytný, jo, nebo může se na to prostě něco naložit, užitkový vozy. Může člověk ještě najít do terénu, může vjet trošku. Je to pak, mám obrovskou škálu možností, co, jak se způsobem to auto nafotit. A vlastně ty lidi si vybírají toho fotografa podle toho, jak se mu třeba, jak se jim líbí jeho styl focení a nechají to potom na něm. Chtějí to prostě podobně. Takže třeba pro billboardovou fotku jakoby asi by nebylo reálný takovýhle úhel toho auta, nebo že je celý omrzlý. Vlastně na takový fotce, nebo takovou tu hlavní kampaň, když třeba vznikne nový model vozu, kterou nechává vyrábět ten výrobce toho vozu, ne ten dealer, tak tam chce mít to auto jakoby v dokonalém úhlu a dokonale jako barva perfektní, všechno musí sedět. Tady pro ty sociální sítě je tohle to jiný. Pro toho fotografa je to mnohem svobodnější. Takže to je přesně tak, že je pěkný světlo, takže vezmu auto a jedu fotit. Není to tak, samozřejmě zase opět problém u těch velkých foceních je, že se prostě musí domluvit čas a místo. A teď se to tam nahrne a teď najednou prostě jen prší. No. Ale my jsme chtěli sluníčko. Jak jsem napřed ukazoval ty fotky s tou Škodovkou, s tou Fabí Scout, s tou modrou, tak to jsme přijeli a sněžilo. A mělo být hezky. Naštěstí, než jsme to všechno připravili, tak sníh zase slezl a vylezlo sluníčko. Ale přijeli jsme na focení, teď ten catering a produkce a táme a klient a sněží. No. A já si myslím, že to je přínos, protože spousta fotografů zkrátka má skvělý nápady a být ve správnou chvíli na správném místě je v tu chvíli, což je u focení nejzásadnější, jedna z nejzásadnějších věcí, tak v tu chvíli tomu jdeme strašně naproti, což u té velké zakázky není reálný v podstatě. Jasně, no. Takže tady to je malá produkce, seš to ty sám nebo maximálně s jedním dalším člověkem. Přesně, ideálně nějaký řidič. Jasně, a máš prostor k tomu prostě hlavně kreativně tvořit. Přesně tak. Nádhera. To já můžu také proklikávat. Parádní. Ale prosím tě, chtěl po tobě, protože jsi říkal sociální sítě, dneska se nám rozmáhá takový nešvar, kdy firmy chtějí nejen fotky, ale od toho samého člověka chtějí i video. Jak se na tohle to tváříš dneska? Samozřejmě foťáky typu R5, R6 jsou toho plně schopný samozřejmě produkovat jak velmi kvalitní fotky, tak velmi kvalitní video. Víme o tom, ty jsi zase k tomu aspirant, protože máš pozadí i v tom natáčení a střihání videa, víš, jak to potřebuje, že to je zase trošku jiný, tvoříš nějaký příběh a tak dál. Je to něco, do čeho se chceš pustit? Já jsem to opustil před lety, tuhle tu verzi. Bylo to hrozně náročné, jak na všechno to vybavení, tak tahat to vybavení, tak ho používat a potom to zpracovávat. Nemůžu zároveň fotit a točit, to prostě nejde. Vždycky je nejlepší, když se člověk věnuje jenom jedné té věci. Nicméně s příchodem a postupným vylepšováním těch zrcadlovek, bez zrcadlovek i jdou naproti tomu natáčení, tak se mi zjednodušuje ta věc ohledně toho vybavení. Že jsem schopen to vyfotit i natočit stejným strojem. To dřív nebylo. V době, kdy jsem to já teda dělal. I když už to trochu začínalo, ale bylo začínalo to teprve, prostě to ještě nebylo. A samozřejmě to láká. A zase ze stejných důvodů jsem tady popisoval tu zvláštní situaci, která vznikla
pro mě dobrou, například, že pro sociální sítě vzniká, může vznikat z druh fotek, který mě baví, tak, a jsou častější ty focení, tak stejně tak ty lidi zase zajímá i natáčení ještě navíc, tak a čím dál víc. Máš YouTubeový kanál, víš, že to funguje. Jo, jo. Takže mi to samozřejmě láká. Za prvý bych si rozšířil trošku možnost zakázek, to se může vždycky hodit. A za další mě to baví. Takže chci to zase trošku zkusit. No. Tady je zajímavý, ještě možná, už nemáme tolik času, ale určitě spoustu lidí by zajímalo, dostal jsi se tady k těm zajímavým focení, nejsou tak nedostupný pro normálního smrtelníka, který třeba jede nějakou solidní solo dráhu toho, že krásně, prostě tvoří krásný obsah a chtěl by si šáhnout tady na ty zakázky, koho jako oslovíš, nebo jako jak to uděláš, kam, za kým máš jít? Pokud nepřijde on za tebou v ideálním případě samozřejmě. Myslím si, že čekání, až někdo přijde za náma, je vždycky ta horší možnost, která spíš nevyjde, a když vyjde, tak to asi nemůžeš úplně časově ovlivnit, a spíš tebe trvá díl. A rozhodně je lepší být aktivní a snažit se, no, oslovovat lidi, oslovovat firmy. Dělat strašně důležitý je, si myslím, nebo určitě je vyrobit si portfolio a stále vyrábět, obměňovat, vylepšovat. Dělat si vlastní projekty, které sice nejsou na zakázku, ale jsou zkrátka pro mě, s tím, že vím, že chci, dejme tomu, dělat fotky takových aut pro ty dealery, pro ty sociální sítě, tak zkrátka vzít si svoje auto nebo kamarádovo auto, nemusí být krásný, může to být obyčejný, prachobyčejný auto, může být rozbitý, jako sotva pojízdní, může stát na místě, dají se udělat fotky, můžeme si to ukázat. Když auto stojí na místě, takhle jsem si taky samozřejmě vyráběl svoje první portfolio. To znamená, vytvoříš si vlastní portfolio, který potom prezentuješ podobně smýšlejícím lidem a doufáš, že... Přesně tak. A ono během toho i samozřejmě vznikne třeba ta možnost, právě se ta zakázka objeví. Když se v tom pohybuju, tak tahle fotka třeba vznikla tak, že stojí to auto na místě a rozpohyboval jsem si to pozadí jenom a popředí. Pomocí postprocesu. Přesně tak. Je to poměrně jednoduchý. Záleží jenom, jak chce člověk, aby to vypadalo reálně, jak moc si s tím dá práce. Jak při tom focení, tak při té postprodukci. Ale je to poměrně jednoduchý. Takže jde to. Takže tohle to si může člověk udělat. Jako aby člověk ukázal něco, nějaký materiál, tak tam nemusí mít ten nejnovější model toho nejdražšího auta. Chce to ale, aby bylo vidět, že umí pracovat se světlem, že umí pracovat s foťákem, že měla nějaký nápad a tak dále. Že to prostě umí zrealizovat. Že když ten zákazník vloží tu důvěru do toho fotografa, tak že se nemusí bát. Jasný, no. Kubo, já ti moc děkuju, že jsi dorazil. Skvělý fotky, krásný povídání o historii tvojí, která už je opravdu jako velká. Přeju ti i v této zvláštní době hodně nových zakázek na focení, který tě baví. Vám všem divákům děkujeme za pozornost. Pro dnešek se tímto rozloučíme. A jinak zítra zase pokračuje Fotoškoda Vík. Začínáme, tuším, přenosem ve 13:30. Mějte se hezky, na viděnou. Velmi díky, čau.